Začíná Region s datem 23. dubna. Jsme rádi, že se díváte. Také o plánovaném chodníku kolem rušné cesty do Hážovic mluvili na svém dubnovém zasedání zastupitelé Rožnova pod Radhoštěm. Město vyřizuje poslední smlouvy s majiteli pozemků a nový chodník by se měl začít budovat v příštím roce. Přípravy stavby chodníku v kritickém úseku Rožnova pod Radhoštěm se blíží ke konci. O nutnosti vybudovat chodník v místech, která nejsou pro chodce bezpečná, se mluví více než 10 let. Dneska jsme ve fázi, kdy máme prakticky kromě 3 schválených smluv, které budeme schválit v červnu, všechny ostatní smlouvy potvrzené a schválené, tak abychom mohli v letošním roce dokončit celkovou kompletní projektovou přípravu, včetně stavebního povolení. A to na celý úsek od odbočky na Valašskou Bystřici po hřbitov v Tylovicích. Přípravu stavební akce komplikovala jednání s řadou majitelů přilehlých pozemků, přes které trasa povede. Dneska a ještě v červnu na zastupitelstvu, kdy budou ty 3 poslední smlouvy schválené, uzavíráme jakousi kapitolu těch jednání, které měly velký vývoj, velkou historii. A když potom, až už jednou starostou nebudu a budu vzpomínat na to, co jsme v Rožnově dělali, tak si na tyto jednání budu vzpomínat, protože některé věci, které se podařily dotáhnout, dokončit, tak prostě ty nejenom bolely, ale potom ten pocit, že budou dokončeny, tak ten stojí za to. Po 10 letech, kdy byla vybudována ta první část v délce 1500 metrů od vlastně Vigantického mostu až po Harcovnu, se podařilo dojednat s občany, kteří jsou na té trase a kde to bylo velmi komplikované, aby se mohla dořešit ta stavba celá. Je třeba smeknout před úředníkama, protože si dobře pamatuju, jak to bylo obtížné dojednat s jednotlivými vlastníky pozemků. V poslední fázi město jednalo s majiteli 10 pozemků. Radnice má v plánu vyřídit do konce října stavební povolení, pak požádat o dotaci a stavbu chodníku na 2-kilometrovém úseku zahájit na začátku příštího roku. V Zubří poděkovali dobrovolným dárcům krve. Setkání uspořádalo město v sále minikavárny u Ludvíka. Přišli ti, kdo s dárcovstvím začali nedávno, i dárci, kteří mají za sebou i 100 a více odběrů vzácné tekutiny. Město Zubří uspořádalo slavnostní setkání dobrovolných dárců krve. V minikavárně u Ludvíka se sešli ti, kdo vzácnou tekutinu darovali více než 10krát. Nejmladším přítomným byl 24-letý dělník Jiří Satinský, který už má za sebou 20 odběrů. Ten zatím poslední dokonce v den, kdy si přišel pro ocenění. Je dobré pomáhat lidem v nouzi, co málo krve a takové. A pocit je to takové jako tož. Já bych to řekl, je to takový slabující, ale zase člověkovi to dodá inspiraci, že má dávat dál, ať to je prostě spravedlivé. Letos to bude 20. odběr, je to v létě a tenkrát jsem pracovala v Kopřivnici a byla taková akce v rádiu, tak jsem říkala, že půjdu do toho. Tenkrát jsem darovala ve Frýdku a teďkom jezdím do Vsetína. Kdo od vás z rodiny daruje krev? Můj tatínek daroval do té doby, než dostal infarkt, takže to možná máme i v krvi. Už stý bezplatný odběr nejčastěji krevní plazby má čerstvě na kontě Lukáš Hrald. Tam se není čeho bát. Maximálně člověk, který má strach z jehel, tak to je jediné, co ho odpuzuje. A mám kamarádku, která měla letos 50. odběr a překonává své vlastní fobie jenom proto, aby zachránila ostatní. Pro dárce bylo připraveno pohoštění a z rukou starosty Lubomíra Vaculína si každý převzal pamětní list s poděkováním města. Další sezónu zahájili na Jurkovičově rozhledně v Rožnově pod Radhoštěm. Otevřeno je zatím o víkendech, od začátku května pak každý den. Také na letošek se tady chystají i mimořádné večerní prohlídky. Jurkovičova rozhledna v Rožnově pod Radhoštěm už zahájila sezonu. Otevřena je zatím o víkendech. I přes lehce aprilové počasí už fungujeme na Jurkovičově rozhledně v dubnu každý víkend, a to vždy od 10 do 16 hodin. S tím, že samozřejmě to je taková předzvěst letní sezony, která se opravdu naplno rozběhne začátkem května, kdy od 1.5. najedeme na denní provoz, to znamená otevření 7 dní v týdnu, a to buď v časech od 10 do 16, 9 do 17 a o prázdninách v červenci a v srpnu od 9 až do 18 hodin. Vyhlídku na
město a okolí si návštěvníci rozhledny budou moci výjimečně vychutnat i mimo tyto časy. My samozřejmě i letos chceme pokračovat ve velmi úspěšných večerních výhledech na Rožnov, to znamená v otevření Jurkovičovy rozhledny od 21. až do 24. hodiny. Jinak počítáme s tím, že 2. června proběhne tradiční pohádkový les, který zavede především malé návštěvníky z parkoviště Umlínské doliny až nahoru k Bílé paní na cimbuří Jurkovičovy rozhledny. A chystají se i další akce. Návštěvnost rozhledny na Karlově kopci rok od roku stoupá. Teď jsme přibližně na 40 tisících návštěvníků za rok, což je prakticky ta letní sezona květen až září, což je velmi vysoké číslo. Můžeme se pochlubit prakticky celosvětovým dopadem Jurkovičovy rozhledny, to znamená, že už jsme přivítali návštěvníky ze Spojených států, z Kanady, tedy Severní Amerika, Jižní Amerika, celkem často Mexiko, Asie, to znamená Čína, Korea, Japonsko, Austrálie, Nový Zéland, prakticky celý svět už zamířil do Rožnova. Vstup tady mají zdarma děti do 6 let, do 15 pak zaplatí 20 korun, dospělí 40 a seniora nad 60 let přijde vstupenka na 20 korun. Výstavu zaměřenou na recyklaci a netradiční zpracování odpadu otevřeli v základní škole Záhoní ve Frenštátě pod Radhoštěm. Kromě zdejších žáků ji postupně uvidí i ostatní děti z města. A škola chystá i novinku. Od září tady ve všech třídách přibudou nádoby na třídění odpadu. Výstavu zaměřenou na recyklaci odpadu a možnosti jejich využití otevřeli ve výstavní síni základní školy Záhoní ve Frenštátě pod Radhoštěm. Ve vitrínách vidí návštěvníci, co užitečného může vzniknout a vzniká z vyhozených věcí a materiálů, které vytřídíme. Je to výstava, kterou pořádáme ve spolupráci s městem, které nás požádalo o poskytnutí prostor. Velice rádi jsme jim vyhověli, protože ta výstava tady bude celý měsíc. Budou osloveny školy celého okolí z Frenštátu a naši žáci se jí zúčastní v průběhu tohoto měsíce naprosto všichni. Tentokrát si výstavu k celorepublikové kampani nazvané Jak třídit přišli prohlédnout žáci 9. tříd. My třídíme jakože plasty, papír a kartony. Má smysl třídit odpad? Určitě. Snad to jednou zachrání planetu. To recyklování, že je dobré pro životní prostředí a že nám to může jako prospět a že jakože je hodně napadů, co recyklovat. Plasty dáváme zvlášť, papír a třeba jakože ty zbytky, třeba ty šlupky od bananu a takové, tak třeba dáváme jako do směsi. Třídíme ho tak, že plasty dáváme do plastu, papír do papíru a bioodpad do bioodpadu. Máte doma třeba komposter? Jo, ale venku. Na ekologickou výchovu i třídění odpadu se škola zaměřuje pravidelně a připravuje jednu novinku. Chystáme od září třídění odpadu v každých jednotlivých třídách, kde budou samostatné nádoby pro tento odpad. Účastníme se, každý rok pořádáme Den země, kdy se snažíme aktivizačními metodami informovat děti a zapojit je do jednotlivých aktivit, například i čištění okolí Frenštátu. V celkové recyklaci obalů jsou Češi pravidelně na předních příčkách v Evropě. Během loňského roku vytřídil každý z nás průměrně téměř 50 kg papíru, skla, plastu a nápojových kartonů. Ze zpráv je to pro dnešek vše. Ty příští pro vás už teď chystáme na čtvrtek. Na viděnou.